So where are you, Kuzma Kuzmich? Ano, je to tak. Vavroch mluví anglicky. So where are you, Kuzma Kuzmich? Yes, yes. He has no talent. Kuzma is over there! A nejen on. Anglicky hraje celý soubor. Na půdě Žižkovského divadla teď vystupuje Zimmermann English Theatre, který hru Záskok hraje v jazyce Shakespeara. This is the end! Ne, to ještě není end. Tento soubor teď odlétá za oceán, aby zde hru Záskok odehrál před zraky diváků v městech New York a Washington. Zimmermann se zkrátka pokusí dobít Ameriku. This is the end! Ne. To ještě pořád není konec. Aby tento unikátní pokus představit českého světoběžníka americkým divákům neupadl v zapomnění, připravujeme film, který tuto misi zaznamená pro potěchu nebo naopak pro výstrahu budoucím generacím. It's all here in black and white to my only daughter named Fluster. Go to him. Go to him and read it over his shoulder. You go to him. I go to him. Protože nám to ještě drhne, budeme moc rádi, když nám s tím pomůžete. Vše záleží jen na vás, na nás a hlavně teda na vás. Written by J. Zimmermann, please catch it if you can.